sbírka soupeřů je opravdu perfektní. Teď ale pozor, rychlá odpověď Finů. Lasila a další nebezpečí a je to 4-2. Olala, tak je to ku štěstí. Lasila se dostala až před Vondraše a dává 5. gól. Ještě rozhodčí dostali k nějak. Je to v pořádku, Becher proti a dává gól při vlastním oslabení Ondřej Becher. A gól, takže 100%. Kulichos a gól! Ale prošla, tady je Kulich, je ostřela, ještě tam, gól! Gól! Kulich po vyraném vazování, gól! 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 Ale stále ještě dost času, obrovská chyba, gól! Utkání o 3. místo. Finové pokračují s prázdnou bránou, Becher, poučení, které si budou hodně dobře pamatovat. Je to 3. třetin a ten bronz se leskne skoro